Dámy a pánové, můžete se připravit na Minecraft film Lord of the Ring. Film bude celkem dlouhý a celkem srandovní, a tak se těšte. Tohle je taková informačka ohledně tohodle filmu, jinak to je asi všechno, co bych chtěl říct. A to je všechno. Připravte si na další parodie, Spatá Mata a děkuji za hodně zhlédnutí. Moc děkuju. Tohle by bylo dnešní první informačka a to je konec, takže mějte se a těšte se na film. Takže čus lidi.